Já jsem si pro vás připravila povídání o tom, kde vzít dobrý komorní larp a nekrást. Je to taková moje agitka. Promítá se to? Jo. Kdyby třeba chtěl někdo uvádět larpy na Gymkonu, tak jako kde si vybrat, jo? Moje jméno je Cemi a dělám larpovou linii na Gymkonu, takže pokud byste chtěli uvádět larp na Gymkonu, tak víte, za kým jít. Tak vlastně teď už jsem řekla to nejdůležitější. Takže zbytek vezmu stručně. Chci vám ještě říct, že tam bude strašně moc odkazů a můj plán je, že bych z toho pak udělala článek, kam ty odkazy dám. Takže nemusíte být smutní, že to jako nestihnete si prostě vyfotit nebo zapsat nebo něco. Určitě to pak někde zveřejním a taky se to nahrává, takže v nejhorším to bude aspoň na videu. Ale já doufám, že zvládnu udělat i článek. Tady jsem zhrnula jenom takové larpy, které už se nehrají, což bych řekla, že hlavní důvod, proč prostě pátrat po tom, kde se ty larpy dají získat. Spousta lidí nemá prostě manu, čas nebo cokoliv na to, aby larp psali, ale vlastně by jako se nějaký uvedli. A zaregistrovala jsem jako smutky nad tím, že prostě, no, když ty larpy byly jako strašně dobrý, ale už se jako nehrajou a prostě já ty lidi neznám, takže se jich jako nemůžu zeptat, jestli mi ten larp třeba dají a oni by mi stejně asi nedali a není to tak. Oni by vám ho dali. Dokonce někteří už vám ho dali, jenom o tom nevíte. A tohle je úplně nejlepší odkaz, který jsem našla. Je to mezinárodní databáze. Je to normálně Google dokument, tabulka, ve kterých je 1420 larpů ke stažení, většinou komoráků, v různých jazycích. Máte to tam seřazený prostě podle počtu hráčů, podle toho, jak je ten larp dlouhej a podle toho, v jakým je jazyce. Většina je teda v angličtině, jsou tam i larpy v češtině, je tam docela hodně larpů v polštině, takže pokud umíte polsky, tak doporučuju. A fakt jako i ty odkazy, které budu dávat jako potom, tak většinu z nich najdete tady v té tabulce, protože tam jako podle mě jsou fakt úplně všechny larpy, protože jich tam jako 1420, což je fakt mazec. Tady jsou odkazy na český internet. Nejvíc je to asi na těch larpech CZ, kde je celý článek. Docela blbě se to hledá, takže jsem sem dala odkaz a dám ho i do toho článku potom. Slovenský larpy, Sen o můze je zveřejněný, nebo československý GP na nový pohled larpy.cz. Na OK je tady odkaz a to poslední už jsem zapomněla, co bylo. Ale těch larpů je fakt hodně. Tohle je taková stránka, která podle mě zahájila to přebírání jakoby cizích larpů v Česku, kde jsou skandinávský GPy a určitě znáte strašně moc her, co se hrálo tady z té stránky, třeba předchozí hosté, Summer Lovin, Enjoy the Silence, Happy Ends a Doubt. Takže třeba pokud byste některý z těchto larpů chtěli hrát, naprosto jednoduše si to můžete stáhnout. A když si najdete na larpové databázi, kdo to... No vy... Případně, když se podíváte na larpovou databázi, tak tam většinou tyhle hry jsou i s tím, kdo je uváděl v Česku. A máte docela dobrou šanci, že se vám podaří třeba tomu člověku napsat a že vám to dá už přeložený do češtiny. Jo, ale je tam jako spousta dalších larpů, který někteří se hráli, jako třeba Kurtov Moravia, prostě před 10 lety hráli skoro všechny tady ty GPy, protože v té době těch her zase tolik nebylo. A... Takže jsem chtěla říct, že některý jsou přeložený a některé ty přeložené varianty už najdete v té mezinárodní tabulce. Prostě normálně si to můžete stáhnout jako předchozí hosté v češtině. To myslím, že je zrovna na tým nový pohled SK.
zahraničních webů strašně moc to těch LARPů, který pravděpodobně znáte, který se třeba hráli i letos na Gamconu, je Spellbound. V ranní pohřeb se hrál minulý ročník, Heartsblood, Tango Pro 2, Club Felis. Ale na těch stránkách jako najdete spoustu dalších LARPů, který se třeba nehráli, ale určitě pokud někdo bude chtít prostě si z toho vybrat nějaký jiný téma tak a uvést to, tak super. Tady je asi tak milion dalších webů, abyste viděli, že se LARPy nehrajou jenom v Česku a ve Skandinávii, ale jsou tam prostě dánský stránky, polský stránky, americký stránky, novozélandský stránky, německý a jakože těch komoráků je strašně moc, jakože fakt Poláci, říkala jsem Poláci, Poláci píšou taky hodně komorních LARPů. Jo, ale třeba ty Američani nebo novozélandský LARPy mě jako fakt překvapili, že jako taky píšou komorní LARPy. No, takže tohle taky určitě někam dám. No a další zdroj, kde sehnat LARP, jsou LARPové sbírky. To jsou většinou knížky, které se dají sehnat někdy i v PDF. Když máte kamarády, kteří si je koupili, tak vás třeba nechají se do nich i podívat. A jakože já mám i LARP Srandu Factory, i tu další italskou sbírku, takže kdybyste třeba se chtěli podívat, tak vám můžu ukázat, jak to vypadá, co tam je. Ale určitě doporučuji si to koupit, protože tím prostě podpoříte i ty autory, kteří si s tím dali docela dost práce a kteří to většinou dělají stejně jako ty LARPy, jako volnočasově zdarma a zaplatím to náklady na tisk té knížky. Tady to je tady nějaký jakoby sborný master. Onlinovej nebo je to jakoby jen tištěný? Kolik toho v tom třeba je? Je to knížka, ale dá se to podle mě koupit i jako PDF. Tohle zrovna myslím si, že není úplně volně ke stažení, že to je jenom jako k zakoupení. A kolik tam těch scénářů je, myslím si tak 12, něco takového. Nevím přesně teďkom. Ale z toho, co se třeba hrálo v Česku, Love in the Age of the Basement, nebo pro Krindáčka asi nám vypršel čas. Jakože ty hry jsou fakt dobrý. Tohle jsou zrovna skandinávské hry. Skandinávci zase, kdo nemá na ten skandinávský styl, tak pro ty tam máme ještě další sbírky. Tohle je knížka, kterou napsali Italové. Dokonce i Italové píšou komorní LARPy. Z toho se třeba na minulém Gameconu hráli Castaways. A tam je jich, myslím, 20, nebo něco takového těch LARPů, jakože docela dost. Je to teda v angličtině, není to v italštině, takže se, je to i v italštině, pokud to chcete v italštině, ale dá se to stáhnout i v angličtině. A tohle je taky, myslím, jenom placený, že se to nedá stáhnout zadarmo. Ale jako stálo to, nevím, 20 euro, něco takového, jakože není to nějaká pálka. Jo. A je to hlavně hrozně krásný. No a slavná knížka českých LARPů, která vyšla v angličtině. Tam je těch LARPů 10, ty se vám teda tady vypsala, protože většina z nich se taky hrála na Gameconu. A jsou to hry, které prostě, pokud byste si chtěli uvést, jsou tam napsané, jsou prostě daný veřejně, ty autoři si s tím dali tu práci, že to napsali tak, abyste to prostě mohli vzít a hrát. Je tam napsaný, to teda platí pro všechny ty knížky, je tam prostě napsaný, jak se to hraje ta hra, jak to máte uvádět, prostě poznámky pro toho vypravěče, jsou tam ty materiály, prostě co si vytisknete, dáte to těm hráčům, je tam úplně všechno. Ale nevýhoda téhle knížky, která vyšla teda v Česku, tak je, že to je jenom jako knížka, není to vydaný jako PDF. Vyšla v angličtině. A vyšlo to v angličtině. Ale můžu vám říct možná takovou zákulisní informaci, že se k těm hrám dá dostat, jako není to napsaný v češtině, oni to fakt psali jako rovnou v angličtině, že ty materiály jakoby neexistují, jako že by to napřed bylo celý v češtině, a pak to někdo přeložil, ale pokud byste se k těmhle hrám chtěli dostat v češtině, tak si potom poznamenejte můj e-mail a napište mi a já vám je seženu. Některé nejmenované LARPy, jako je třeba Samael, tak mají autoři, který neumí anglicky, takže to napsali česky a pak jim to někdo překládal, takže existuje i ta česká varianta. Přesně tak, existuje i česká varianta a když máte kontakty, tak se dostanete i k české variantě, takže jo. Známka, jako to, že to je v té knížce, znamená, že ti autoři jsou jako v pohodě s tím, když si to někdo vezme a bude to hrát dál.
Jo, takže to je hlavní důvod, proč to sem dávám. No a další verze, jak se dostat k LARPu, je zeptat se autorů. Většina nebo hodně lidí má prostě pocit, že no, jakoby ty lidi to moc nechcou dávat, ty hry, a vlastně jako radši si to uvádí sami a bojí se, že ty lidi to jako pak zkazí, když to uvádí někdo jiný. Ale překvapivě, já jsem udělala tu práci, zeptala jsem se těch lidí a strašně moc autorů je ochotných tu hru předat. Jsou tam různé podmínky, někteří chtějí třeba, abyste si napřed tu jejich hru zahráli, což jako vydává smysl, abyste věděli, jaká ta hra je, jaká má být. A pak třeba vám to jako předejí, že vám řeknou, jak se to má uvádět a tak. Některé ty hry jsou napsané, takže stačí prostě se jako zeptat a tu hru dostanete. Některé hry třeba nemají tu podmínku, že si to jako musíte napřed zahrát, fakt jako ty lidi jsou ochotní vám třeba jenom k tomu něco říct, prostě zajít s nimi jako jednou na pivo a pak to jako můžete uvádět. A dokonce jsme jako na Gameconu předávali některé hry tím způsobem, že si to třeba ten člověk jakoby jednou zahrál a na dalším běhu už to uváděl s tím vypravečem jako společně a třeba na letošním Gameconu už to uvádí sám. Jo, takhle jsme předávali třeba Klub přátel anglické magie. Vlastně minulý Gamecon se to hrálo dvakrát, jednou se to zahrál ten vlastně zrzek, který to uvádí teďkom. Jednou to zahrál, jednou to uvedli spolu se Šedým, ale to se to uvádí sám. A Šedý uvádí Spellbound. Takže win-win. No a tady jako příklady her, které jsou jako free to ask, rodinná oslava. Dokonce Kurt of Moravia ty hry jako zveřejnili, ale já jsem zjistila, že ty jejich odkazy teď nefungují. Takže já jim jako napíšu, jestli teda to dají někam, nebo že bychom to dali do toho článku, do těch larpy.cz, aby to tam bylo. Picadon, ten je taky předaný, teďkom, co to uvádí Honza na Gameconu, tak to není autor, ten to prostě přebral už jako od Maníka, který taky nebyl autor. Ok, Temná ulička, která se uváděla na Gameconu, tak tam taky DK je prostě v pohodě s tím, kdyby si to někdo jako vzal, protože ona jako naopak ty lidi často mají ten pocit, že no vlastně jako já jsem napsal LARP a ten LARP je jako dobrý, ale už jsem jako uváděl 15krát, už mě to jako moc nebaví, ale vlastně nechci, aby ten LARP jako skončil v šuplíku. Že jako naopak ty lidi jsou jako rádi, když si ten LARP vezmete a ten LARP jako bude žít dál. Třeba Temná ulička je takhle jako k předání, kdyby o ní měl někdo zájem. Equilibrium, to už taky bylo předaný. Ostrov, který uvádíme se Sirénem. Budeme strašně rádi, když nás ho někdo zbaví, protože nás to prostě, jako ne, že by nás to nebavilo uvádět, ale nemáme na to tolik času, takže kdyby se to jako někdo vzal a uváděl to dál, tak by to bylo super. Škola, telenovela, Na konci pekla, Výjimeční vyšetřovatelé a Osvícení Silvertonu. Osvícení Silvertonu třeba je moje úplně nejvíc srdíčková jako hra, kterou Zak řekl, že kdyby někdo jako fakt ji chtěl jako uvádět, tak mu ji předá. Takže jakože vyžadovalo by to asi jít si Zakem na pivo, ale není to nereálný. No a poslední možnost teda je napsat si vlastní komorní LARP, což jsem dala ten odkaz na LARP workshop, což je skvělá akce, kam můžete jet a potkat se s dalšími lidmi, kteří chtějí psát komorní LARPy a vytvořit prostě tým a napsat si vlastní komorní LARP. Kde se hned uvádět? No proto mám tuhle přednášku o Apofisi. To je taková agitka prostě pro lidi, kteří třeba nevěděli, že existují LARPy, které nemají vypravěče, tak ano, existují. No a pokud chcete uvádět LARP na Gameconu, tak tohle je nejdůležitější slide s mýma e-mailama a na ten mi napište a prostě domluvíme se. Můžete příští rok uvádět LARP a být slavný LARPový vypravěč a dostat pivenku. To se vyplatí podle mě. A to je vše. Pokud máte nějaké otázky k tomu, jako fakt nejlepší je se podívat prostě, co by vás jako zajímalo jako téma. Prostě si vás zajímá jako víc, já nevím, hrát si na piráty, nebo prostě řešit jako politikaření, nebo prostě řešit něco jako míň vážného, víc vážného. Jiný problém, já mám problém, že skončila hra LARP. Skončila parta lidí, jako co byla v Brně a uváděla LARP v Praze. Já ani už vlastně nevím, jestli v Pardubicích ještě furt to jakž tak stojí. Na Gameconu. Děkuju na Gameconu, na ten jezdím furt, ale v průběhu roku už si člověk vlastně nemá možnost zahrát komorán.
Hele, je to o tom uslovování. Dokud jako fakt nepůjde jako přímo někam. Jako doslova za tím dotyčným. A je to tak, že pokud nemáte kontakt na ty vypravěče, tak já ho většinou mám, ten kontakt, takže klidně, i pokud třeba chcete zjistit, jako hele, chtěl bych si zahrát prostě rockera, ale on už se jako neuvádí. A nevím, kdo je Luisa a nemám na ní prostě žádný kontakt, tak klidně napište mě, já vám jako ten kontakt zprostředkuju a prostě můžete napsat Luise a Luisa jako ve skutečnosti je dost happy, když to může uvádět pro nějakou skupinku, která se domluví, že si chce prostě zahrát jako party LARP. Já teda souhlasím a popustím v tomhle tom, že ten hraje LARP jako hodně chybí, protože člověk se nemůže podívat, co se hraje prostě v listopadu, přihlásit se tam, když třeba nezná. Jo, že takhle to v podstatě smrdí organizací. Že tady prostě zase naháníš vypravěče jako. Nahánět jako lidi, že jo, zjišťovat, co bych si chtěl zahrát, komunikovat to s tím člověkem. No a bohužel ty LARPy se jako sami neuvedou, to je také. Já mám tady k tomu poznám, že někdy před měsícem nebo kdy Maník spustil LARPový kalendář, kde se píšou, propisují se tam z různých jakoby serverů a tak události LARPy. Takže jako minimálně tam, ale to jsou spíš ty velký, no, tam jako nevím. No na těch komoráků se prostě teďko moc nehraje, ale myslím si, že i částečně je to tím covidem, že prostě se jakoby nehralo nic, jako vůbec nic. Jakože třeba hrajou LARPy v Brně, taky vymřeli, protože prostě, byl hraj LARP v Praze a hraju LARP v Brně a jakoby nehraje se teď nic, protože prostě se jakoby ani nevychází z domu, takže. Ale už to před covidem byla mrtvý. Jako hraj LARP už byl mrtvý i před covidem, to jo. A to je prostě o tom, že jako přijde někdo a řekne, tyjo, mě to jako chybí a já jako by to chci dělat a věnu do toho ten čas a energii, protože prostě jinak to nebude, no. Kdybyste chtěli kontakty na Hraj LARP, že byste třeba to chtěli znovu rozjet, tak ty mám taky, takže. Na Prideu se dělají komoráky. V rámci Prideu v Praze jsou komoráky a pak Gamecon a v podstatě všichni ostatní festival jsou mrtví. Aha, to nemáš. Pardon, lze, ale ten je takový malinký. Ten je malinký. Ale dcery mi včera říkala, že uděláme festival v Brně, tak já to tady vůbec neslibuju, ale prý bude festival v Brně. Když uděláme nátlak, tak je to na videu. Já to pak vystřihnu tady ten konec. Tak jestli nemáte už nic dalšího, klidně si mě pak jako odchyťte, řeknu vám o těch LARPech víc, jako když budete chtít, budu na party. A budu ráda, když něco uvedete určitě.